jsme tady. Prolejte to tu. Tak co? Je tam něco? Samej šum. Tak jdem dál. A hoďte s sebou. Profesora inženýra René Kadeřábka, záhadologa a odborníka na problém mizejících ponožek. Pane profesore, vy celý život věříte v existenci nějakých potěuchlých ponožkožroutů, kteří nám lidem kradou ponožky? Promiňte, prosím, nejsou to žádní škodoliví ponožkožrouti, nýbrž lichožrouti a opravdu existují. Z každého páru vám snědí jednu ponožku, paní redaktorko. Aha, a jako jediný důkaz o existenci toho vašeho lichožrouta nabízíte odhalům nebo myší okousanou ponožku? Ne, ne, ne. A máte ještě nějaké jiné důkazy? Viděl jste je? Víte, jak vypadají? Nikdo neví, jak vypadají. Ani kde mají své skrýše. Ale já věřím, že přijde ten, kdy vám lichožrouti určitě ukáže. Jsme na místě, trochu to tu vybílíme, dejte se do toho. Děláš, kudlo de Derone, bereme jen lichý. Lichý nebo sudý? Je mi to fuk, já se s tím nepárám, padre. Já beru všechno. Jsme přece lichožrouti. A základní pravidlo lichožroutů je... Kašlu ti na pravidla. Nikdy nevezmeš celý pár. Já! Když mi natrh ucho, padre! No! Který nebyl nikdy nikým spatřen, natož pak chycen do Lapido a ukázat lidstvu. To je moje životní poslání. Vážení diváci, dnes večer v pořadu Záhady před půlnocí byl naším hostem profesor inženýr René Kadeřábek. Neodcházejte ovšem od obrazu, veď právě začínáme vysílat náš oblíbený kritický pořad Jeden za všechny a všichni mlčí. Co to má znamená? Máš něco, co patří mně, kudlo de Derone. Ten obchodák jsme udělali společně. Pro tebe? Už mezi náma není místo. Jsi zloděj. To mi říkáš ty, mafián, který obral o fusekle půlku tohohle města. Vždycky jenom jednu fusekli. Nic si nepochopil z toho, co jsem tě učil. Já nekradu. Já se s lidma dělím. Oni jednu, já jednu. Sakra, nechte to! Co to děláte? O co ti jde, padre? To ty jsi nic nepochopil. Tohle město bude jenom patřit mně. A já si vezmu, co budu chtít já. Tak rost. Základno. Hlásím přepadení obchodního domu. Jedu pro posily. Tohle mi zaplatíš, padre! Thank you.
Dědo? Dědo, spíš? Najdu ti něco k snídani. Prosím, dobrý ráno. Jest ten chleba. Já už nechci. Ale vezmi si. Sakra, kde mám druhou ponožku? Teď tu kruci byla. Teď snad někdo sežral nebo co? No já to nebyla, já ponožky nejím. No. To jsem blázen. A co to máš na nohou? Každou jinou, no prosím, vždy to říkám. Prosím tě, skoč k němu a dej mu dublí, já mám plný ruce. A nezapomeň, že dneska vyzvedáváš děti, já jsem na tom pohovoru. Tady máš svačinu. No, nemať, nepřijdeš pozdě do školy. A ty si vezmi jiný ponožky, máš jich plnej šuplí. Co to je? Tohleto? Blé. Kdo tady rozlil ten olej? Blé. Uj. Pojď, Honem, nebo to nestihneme. Je. Haló, Jarmilko? Máš je? Máš je? Dědo? Dědečku, dej si, tohle tě uzdraví. Co to máš na sobě, Hýliku? A co ty ponožky? Ty jsou dvě. Pamatuj si, nikdy nevezmeš celý pár. Já vím, dědo, ale miminkovský jsou nejvýživnější. Vzal jsem radši obě, když jsi nemocný. Hýliku, já nejsem nemocný. Já už se vytrácím. Víš, chlapče, my lichožrouti se vytrácíme, když přijde náš čas. Ale co já, dědo? To tady zůstanu sám? Nezůstaneš. Máš ještě strýce. Strejdu, jo. A kde? Ve vile. Tam nahoře, za řekou. Jdi za ním a řekni, že tě posílá děda Lamor. Ale dědo, já bych... Hýlíku, je to jediná rodina, kterou ještě máš. Najdi ho. Říká si padre. A teď otevři okno. Je tam krásné povětří. S Bohem, Hýlíku. Ale dědo... A nezapomeň, drž se lidí, ale drž se od nich dál. Dobrá, dědo, nikdy nevezmeš celý pár. Kolego Alberte, ty sám si přece řekl při udělení Nobelovy ceny, dosáhl jsem věku a slávy, kdy mohu nosit každou ponožku jinou. No ale proč se ti ztrácela jen jedna? Nad tím si nepřemýšlel? Ale to je problém. Větší než ta tvoje slavná teorie relativity. Ha.
Lichožrouti, to jsou určitě oni. Krysa. Už zase jenom krysa. Co děláš v našem rajonu? Ha? Tohle je naše vila. Puste mě. Bereme ho nahoru. Ať padre rozhodne, co s ním. Padre? Říkali jste padre? Vy ho znáte. My ho známe od narození, že jo, brácho? Jasný, ale on si nás někdy plete. Mě pozná jenom podle šátku. Tak co, brácho, dáme blbej fórek? Jo, dáme. Bacha, kde jsem profesor? Kde jste se flákali, Tulamore? Já nejsem Tulamor. Já jsem přece Tulamor. Tak tohle je naposledy. Okamžitě mu vrátil šátek Ramsesi. Ty vaše blbý forky. A kdo je k sakru tohle? Tohle jsme načapali u toho profesora, co bydlí u nás dole. Že jo, brácho? Proč k němu pořád lezete, profesor? Pro vás je to nebezpečný šílenec a slídil. Co vám padre pořád touchá do palice? Držte se, lidi, ale... Ale držte se od nich dál! To říká padre? Toho já právě hledám. Je to strejda. Co pak já jsem nějakej strejda? Asi ano, můj strejda. Když já jsem hihlík. Děda Lamor říkal, že z rodiny už mám jenom vás. Jestli jste padre... Děda Lamor? Co je s ním? Vy jste dědu znal? No jasně, že znal. Je to můj otec. Můj děda... Děda totiž umřel. Madonna mia. Lichožrouti přece neumíraj. Se vytrácej, že jo, tati? Tati? Byl to i váš děda. Rozvažte ho. Proč, táto? Ten hihlík je náš úlovek. Váš úlovek, měli být lichý fusekle, ale ne váš bratranec. Říká se, že člověk je to, co jí. Ne, což platí patrně i pro lichožrouta. Nikdy jsem neviděl tolik jídla. Ani takovouhle krásnou ponožku. Můžu si ji schovat? Správně. Schovávat, sbírat, hromadit. Pusekle se totiž nekazí. Děda Lamor ponožky nikdy nehromadil. Brali jsme si jen tolik, kolik jsme potřebovali. Jenomže já jich potřebuju mít tolik. To by se dědovi vůbec nelíbilo. Proto jsem taky z domu vzal roha, ale já to přímo miloval. Ponožtičke, podkolenky a fusekličky. Byly doby, kdy jsme s partou v ostrých hochů přes noc vybíjeli půlku tohohle města. No nic. Ramsesi, Tulamore! Naučte ho všechno, co musí pořádný lupič ponožek umět. Yeah.
ošetřete ho! Tak se ukaž, bratránku. Skoč pro ně, he? Vždyť jsou mokré. No jasně, že jsou mokré. Profesor si je taky někdy pere. Na co čekáš? Tak pane! Zírej. Co blbneš, brácho? Hele, táta řekl, ať ho nešetříme, že jo? Tak uvidíme, co bratránek vydrží. Zastavte to! Zastavte to! Zastavte to! Dělejte sakra něco, se nemůžu hejbat! Jihlíku, chytlo mu to nohy, to je průšvih! Musíme ho vyždímat! Co? Skrz na straně! Co jste to dělali? Voda? Kolikrát jsem vám říkal, že voda je pro lichožrouty jasná smrt? Víš, co tě čeká, juniore? Pro vás. Ne, strejdo, to ne! Nepleť se do toho, Jihlíku. A nepustíš se, dokud nebudeš suchý. Pamatuj si, Jihlíku, takhle skončí každý lichožrout, který si zahrává s vodou. Tak co, brácho, už jsi dobrý? Nikdy mi nebylo líp. Já se o tebe tolik bál. Bál? Ty se zbál, fuskáči? Ti ukážu, čeho se máš bát. Pastičky! Jo, jako profesorovi pastičky. Motej, brácho. A ty sleduj. Je k ničemu. Levej jak šavle. Je? Koukejte tamhle. To je ta dědova ponožtička. Co blbneš? Co blbneš? On se sám chytil. Musíme ho dostat ven, brácho. Vždyť se mohl rozpárat. Ale nerozpáral. Bacha, profesor. Lichožrout. To byl on. To byl určitě on. Já ho viděl. Ten člověk nás viděl. Tebe viděl. Jak to, že mě viděl? Protože je to lichoň. Co je to lichoň? Lichoň je člověk, který lichožrouty vidí a slyší. Ale jak nás může vidět? V rodině, kde jsem žil s dědou, nás nikdo nikdy neviděl. Protože to byla rodina. Lichoň je člověk, který je úplně sám. Tak sám, až mu z toho hrabé. A tenhle lichoň je navíc těsně nebezpečný. Jdeme. Ale padre mu ani slovo. Je to jasný? Jasný. Jdi už. Jihlíku, tady doma to bylo jenom cvičiště. Ale teď tě čeká bojiště. Akce Pradlenka. Ne, tam to smrdí. Mám alergii na jasmínovou a vyváž. Fuj. Řekl jsem jasně. Pradlenka,
A s dozorem. Proč s dozorem? Protože nikdy nevíš, kdo z člověku je lichoň a tím pádem tě může vidět. Takže nechci nic slyšet. Budou s váma moji ostří oši. Basil. Tady vávali časy. Na koho na můj příkaz šáhnul, z toho zůstal jen bavlky. Vítej do rodiny, Hýlíku. Škrtič, Čango. Nikdo neuměl zaškrtit nohu pod kolenem tak, že člověk nepostřehnul, že mu zmizela ponožka i s polobotkou. Padrát. Se jmenuje. A tímhle padrátkem odpáře každý dveře fusekli i trezor. My vás máme rádi, máme stejný osudy, dělíme se o ponožky, o lichý i osudy. Jo, osudy, jo, osudy, máme stejný osudy, loupíme bez ostudy. Seber lichou sudou, nechej, nejsme žádný obludy. Vydal vusek pro rodinu, pár licháčků pro chudy. Stůj, Vasile, dál jdeme sami. Poslyš tu, Lamor, padre nakázal doprovod. Jasně, ale doprovod je ke dveřím. Jsou tu dveře? Jsou tu dveře. Přesně. A tobě, Vasile, teď něco povím. Padre už je ze hry. A tuhle akci řídím já sám. Klídek, Vasile, jen ať si to mladej zkusí. A sám. Vím o novým útulným krámku. Prvotřídní čínský ponožtečky. Jdeme? Jo, jdeme. Ale je to na Twitter, Kojolion. Bacha, ta se mi nezdá. Mohla by tě vidět. Hele, chuskáči, běž si najít svoje. Je. Kluci, to je krásná ponožka. Srante si, tu Lamore, Hýlíku. Tady jsem. Brácho, on se bere. Kdo se bere? No Hýlík, v té pračce je Hýlík. Voda. Voda. Půjdeme za tý vodou. Yeah, that's me. I'm in prop. Yeah, what the Beatles say goes. Živej, brácho! No jasně, Jasmínová! Fuuuj! Jak jsi to přežil? Nejseš ty super licháč! Sám nevím, kluci? A berte celý páry! Viděl jsi to? Slyšel jsi to? Celý páry? To je fakt ostrý, brácho. Čango, bongo! Čango, bongo!
co blbneš? Tohle fakt smrdí. Musíme se schovat. Dělej! A mají sebou holku. So quick? Ti, viď? Ale tahle je moje. V klidu, teď už je moje, chlapečku. Jak v klidu? Tohle je voda živá naše území. Že jo, dám se si... Bracho? Jelíku? Tak hele, aby bylo jasno, víte, kdo já jsem? Já jsem Padre Junior. Padre Junior. Padreho prvorozený. Dobrá práce, žiletko. Takže změna plánu, kojoti. Vysypte ty fusekle. Tohle. A jeho nacpele dovnitř. Bereme synáčka s sebou. Jau, co to děláte? Puste mě, nechte mě. Vyjete. Jelíko. Jsem v pytli. Haló, tady slyšíte? Puste mě ven. Slyšíte, co povídám? Ramsesi, musíme Tula Mora zachránit. Hele, co blbneš? Tohle musíme říct tátovi. Tohle sami nezvládneme. Pověš? No tak dělej. Pomoc! Pěkný šáteček, dovolí. Hej, kudlo Didero, nenech toho, jo? Tohle je můj úlovek. Ne, on je můj úlovek. Padreho prvorozený. Opatrně! Tenhle hadřík se mi bude moc hodit. K největší akci mýho života, žiletko. Rescue! Tak to ne, kudlo. Brášku do ničeho nezatahuj, jo? Je ještě malej. Já nejsem malej, ségra. A? Tak tohle vám táta nedaruje. Uvidíme, co nám tvůj padre daruje, juniore. Fuseklý měl vždycky plnej barák. Jak ztratil? Jak jsi vám mohl Tula Mor ztratit? Přece není fusekle. A kdo to vlez do mojí pradlenky? Tenhle rajon pořád ještě patří mě. A kde jsou skrz na skrz raně ostří oši? Tady, pane. Podívejte, co my máme. A kde máte mýho syna? Pane! Kudla Dederon ti vzkazuje... Kudla Dederon! Jestli chceš svýho juniora dostat zpátky živýho, přines 10 pytlů ponožek pod železniční most! Různý velikosti! Různý série! Stoj! To snad ne! Ne, to ne! Kudla Dederon, ne! Ten sepranec, ten suchanec! Rozmážu ho na nitě, rozstříhám ho na kousky, nadělám si copadinu! Můj jediný prvorozený syn a v rukou toho kojota! A co já, táto? Ty seš o hodinu mladší. A měl jsi být s ním? Jste přece dvojčata. Jeden za druhýho a druhej za prvního.
A kde jste se flákali vy? Poslal jsem vás přece do prdlenky jako dozor. Ale Tulamon nás poslal pryč. Povídal. Jak to přesně povídal, patráte? A teď něco povím. Padr už je ze hry a tuhle akci řídím já. Já sám. Tak sám. Tak ať se z toho taky sám vylíže. A nedám za něj ani klepsilonku. Žádný výkuplý za Tulamora nebude. Kudlo nederone. Ty ode mne nedostaneš nic. Ani skrz na skrznanou nit. Ale tati, vždyť brácha je tvůj jedinej prvorozený syn přece. Tati, tati! Tak co budeme dělat? My Ramzes, my dělali. My vás chtěli hlídat, vy nechtěli. A teď má juniora Kudla Dederon. Kdo je Kudla Dederon? Kudla býval Padreho v Ostréhoch. Jako my. Ale teď má svou lupickou bandu na vraku do dole u řeky pod železničním mostem. Ten barák je nedobytná pevnost. Je to jedna velká past. Bez tvý kudly by mě Padr a jeho hoši teď cupovali na bavlnky. Tak past říkáš? Jo. Nemluv s ním, Padráte. Stejně je to všechno jeho vina. Kdyby sem nepřitáhl, netvářil se jako bratranec a nezblbnul našeho tátu, tak bysme do té pradlenky vůbec nelezli. A brácha by to byl teďka s náma. Vypadni z naší rodiny. Fakt, nesnáším tě. Na co čekáš? Padej, odkud jsi přišel? Jak má věřit tomu, že nejhezčí ze všech cest je cesta domů? Ach, dědo, jsem doma u lidí, kteří mě nevidí, nebo jsem jedině doma v té rodině, co mám. Asi rád i když mě nikdo snad tam vidět nechce. Hihlíku, ve vile, tam nahoře, za řekou, je to jediná rodina, kterou ještě máš. Tak jo, dědo. Thank you.
Dobrý den. Koukni se na něj. Vidím, ale kde se to vzal? Ty jsi nechal spuštěný můstek, co? Jako já teda ne? No tak asi nechal, když já taky ne. Hele, to se Kudlovi líbit nebude. Přece jsem nepřiplaval. Připlaval? Vážně. Tamhle na tom. Chci totiž mluvit s panem Kudlou Dederonem. S Kudlou Dederonem? Jen aby pan Kudla Dederon chtěl mluvit s tebou. Tak pojď. Jak jste to sakra hlídali? A co chce tenhle balík? Já bych... Pane Kudlo, já bych se chtěl stát členem vaší bandy. Ticho! Tak ty chceš být kojot? Ano, prosím. Hodil bych tě přes palbu, balíku, ale máš štěstí. Dnes mám vážně dobrý den. Hej, kojoti! Večer to rozjedem v baru u tančící pusekle. Co ty na to, žiletko? A co on? Tak už ho rozváž. No tak jo. Ale půjde s náma na lov. Ať ukáže, co umí. Za bílýho dne nemám šanci se do vraku dostat. Je jich velká přesila. Skrsna, skrsraně, tak tam vyrazíte v noci a Tulamora mi přivedete domů. Já jdu s nima. Ty nebudeš nikam. Všednou si šel, kam to došlo. Seď doma a hlídej Hihlíka, ať se zase do něčeho nezaplete. No jo, ale to bych musel vědět, kde je. Kojotní vstek! Nad řekou už se sráká. Za lupem jít! No to je jasná páka. Tu se klesem! Jo, už se na to maká. Jdem! Hele, ty budeš hlídat a já mýfat. No tak to teda ne. Ty hlídat, já mýfat. Ne, ty hlídat, já mýfat. Mír, kámo. Jednou fi dáme, ne? Tak jo. Ponokvavka. To je síla. Přijímací zkouška začíná. Chci od tebe 10 párů. Párů? Jasně, že párů. Pár jsou dvě. A pro mě tu nejkrásnější punčošku. Co? A? Cože? A na co je tohle? Na tkaničky. Život prožít v páru. Věrně jak pár. Snadná kořist. Je tvůj. Krásné je život prožít v páru. Promiň, dědo. Věrně chlapi vždycky utekne. Život je jak pokolenka čára. Život na tatenka lásky mě karty mě. Vzduch čistý. Šagu, pošli sem padráta. Život je dvojí, jako punčocháče. Kdo nerozumí, ten ať pláče. Milovat ženu, to je závazek. Život je jako podvazek. Život je jako podkolek. Děkuji, super lichoušku. Počkej, máš vůbec nějaký jméno? Hýlí. Jasný jméno. Ale teď si můžeš říkat kojot. A! Pořádně to oslavíme.
Hlavně nenápadně. Co tu děláš, ty poleno? Tvoje bába je poleno. Nesmí na záda. Taky nic. Čeča, Čangovo znamení. Koko, kojoti se vracejí. Zdráme. Viděl jsem ho. A kde jako? Promezi světo celý, ani ten mladý nebyl. Já viděl tu krysu Hihlíka. V partě s tím kojotem, Dederone. Klobíme! Co to je? Ufaudi jsou tady! Pomoc! Pomoc! Ufaudi! Ufaudi! Kam chrápete, nebo co? Dejchněte na mě. Hihliku, pojď blíž. Teď je teprve z tebe kojot. Tenhle špendlík tě spíná s námi všemi. Dovolte poroklašky! Vyber si. Tak, teď seš náš, kojote. Čungo bongo, prázdný tašky, přihrej bráko, ponoklašky, pusky budou lítat hned, ať se s náma točí si. Cilo na jom, co ni cusky, sežni kámo, další kusky, cilo na jom, tetero, nikdo není jako. Kamen mohli mi od Tulamora zašít. Prohledali jste ten vrak pořádně? Vylezli jsme do každičky škvíře, že jo, kvadrát? Jo, ani nikde nikdo nebyl, šéfe. No. Ale já jsem někoho zahlídnul. Ko? Hihlíka. Patří k jim. Celá ta jeho srdcerivná historka o Sirotkovi byla Kudlova bouda. Takhle mi nasadíte mola do mých fuseklí. Oba je rozpářu. Nazdar, Kudlo. Hihliku. Už trikuju z nich kamerečky. Těmahle rukama skrz neskrz na ně. Dobrá, Kudlo. Jak chceš. Je čas se znovu vidět. Na co vy se to válíte? Sundejte ze sebe to svinstvo. Zítra nás čeká spoustu práce. Thank you.
Ne. Ty zrádče! Tulíku, tiše. Kojoti nás uslyší. Sám si kojot a neříkej mi Tulíku. Poslouchej mě, Tulíku. Já tě přišel zachránit. Zachrání můj táta. Zaplatí za mě. Padre, za tebe nic nezaplatí. Slyšel jsem to na vlastní uši. Nedám za něj ani krepsilonku. Křičel. Nemůžu ti to rozvázat, celé bys to pokazil. Vrátím se pro tebe. A hele, včerejší hrdina od tančící fusekle. Poslouchej, kojote, je tu někdo, kdo chce Kudlu Dederona vyšplouchnout. Ale když Kudlu chce někdo vyšplouchnout, Dederon vymáchá jeho. Je čas připravit koupel. Hej, koroti, čeká na vás velký představení. Trochu juniora vymácháme. Nechte ho mě, srovnám toho ponoštičku. Tak se mi líbíš, kojote. Dřív než tě namočí, přeřízni lano. Pod vrakem najdeš uvázaný vár. Na co, kojoti? Čekali jste velkou koupel? Jo, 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 jo. Kudla vždycky drží slava. Drobná změna plánu. Zklamal jsi mě, kojote. Skoro jsem ti na to skočil, Hylíku. Tak ty jsi myslel, že mě vyšplouchneš. Myslel jsi to, co? Jenže to bys to musel umět plavat. To ty neumíš. Spušte ho do vody! Co? Ne, Kudlo, ne! Co to děláte? Přestaňte! Přece ho neutopíš jako krysu. Ale on je krysa. Je to Padreho poskok. Padreho poskok? Teď je to ještě kluk. No tak resku, vyklop pěkně sestřičce, co si vyčenichal. Je to pravda, brácho? Jo, je to krysa. Počkat, zastavte to! Vytáhněte ho nahoru. Slušnej pokus, bude tě škoda. Byl bys tebe dobrý kojot, ale vybral jsi sám, Hylíku. Tak s Bohem. Jedu! Uchvatná podívaná. Díval ses pozorně. Chceš vědět, co si myslím? Nespustil jsi z toho představení oči, Junione. Můj patre, co tomu řekne, až zjistí, že jsem utopil jeho hošíka. To nebyl ničí hošík. Vůbec jsme ho neznali. Táto mi to bude fuk. Máš pravdu. I ty seš mu ukradenej, Tulamore. Já mu byl ukradenej. Zajímaj ho jen jeho hromady fuseklí. Ale buď v klidu. Společně toho držponožku naučíme, aby jsme mu nebyli fuk. Co říkáš, Tulamore? Dostanu toho parchanta Dederona i toho spratka Hylíka. No tak honem, sudete to, berbejte sebou. Dávejte pozor, vy tupci, nebo záchranu mýho prvorozeného syna. A mýho prvorozeného bratra. Jdu s váma. Řekl jsem to snad jasně, když zůstaneš doma a budeš hlídat. A vy ostatní sebou hoďte. Je čas. Huh?
No jasně, to ten Olíček. Já se neutopím, já jsem vodotěsnej. Já si tě vykoupím sám, brácho. Už vyrazili z domu. No, výborně. Je čas se trochu projet. Jdeme. Ne, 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 žiletko, tohle není práce pro tebe. Ty zůstáváš tady. A vy dva sebou hoďte, dnes vás budu potřebovat venku. Ha! Zatáhni můstek. Číme si na ně tady. Tady, to jsme my. Aha. A tady je vrak. Čango vyrazí jako blesk. A upoutá pozornost těch smrdutých kojotů. Jak se vyvalej z lodi, otočí se zpět, podběhne pod naší pastí a my je pochytáme do jednoho. Je to jasný? Jasný, že to. Akce! Strejdu, padre! Hele, jednoho kojota už máme. Zeptej se toho zrádce, kde je můj tulamor. Kde je jeho tulamor? Já? Kudla Dederon ho drží na vraku. Ale vážně, musíte mi věřit. Já k ním přece nepatřím. Já jsem chtěl tulamora jenom zachránit. Mám ho? Konečně mám lichožrouta. O, sole mio. Pomozte mi někdo! A mám tě!
Děkuju ti, Bože, který pokud nevřistuješ. Mladočkový Bože. Ramíku! Nešahej na mě, ty zráče, a neříkej mi Ramíku. Kde je brácha? Au! Kam jste ho zašili? Kudla ho drží na vraku. Au, nech toho. Musíme držet spolu. Dva tak odlišné exempláře rvou se jako příbuzní. Bacha, ten barák je plný pastí. Poznáváš to tady, juniore? Měl bych pro tebe návrh, kamaráde. Staneš se mou pravou rukou, když nám otevřeš papínku v trezor, Tulamore. A ty jsi za mě nechtěl nic dát. Profesor René Kadeřábek, nositel Nobelovy ceny za objev lichožroutu. Slyšíš to, Alberte? Tam nahoře, v nebeské síni slávy! Dobrý večer, pane řidiči. Požil jste před jízdou? Nikdy nepij, pánové. Před jízdou, při ní, páni po ní. A tohle je jako co? To je můj objev, pánové. Objev mého dlouholetého výzkumu. Nádhera. Vidíte? No vidíte to? Vidíme. Tak to je konečná. Karle, dej mu dechnout. Počkejte, pánové. To je veliké nedorozumění. Všechno vám vysvětlím. Určitě se i vám, mužům zákona, někdy ztratila jedna ponožka. Ne, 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 to nesmíte. Občané, nesmouřejte se. Ramsesi, počkej. Nech mě, musím najít bráchu. A jak? Vrak je plný kojotů. Sám seš kojot. Uhni ty, kryso. Ale Ramsesi, počkej přece. To máme kromě požití před nebo dokonce při jízdě ještě navíc napadení veřejného činitele. Byl jsem tak blízko, tak blízko. No tak ten má dost. Typická delírka. Tak to asi napíšeme, ne? Já zavolám základu, co když není z našeho toho. Já chtěl jsem jen rodinu a ne zůstat sám. Kde se tak blízko, teď jsem sám. To zůstanu sám? Pihlíku. Dědo? Dědo! Drž se lidí, ale drž se od nich dál. Já vím, dědo, ale on je moje poslední šance. Já to prostě musím zkusit. Ono to jede! Stůjte! Stůjte! Okamžitě zastavte vozidlo! Jinak použijeme zbraň! Nemusíte mi děkovat, pane profesore! Toto teda ne! Přestanete mě chytat a já vám slíbím, že neuteču. A když vy pomůžete mně, můžu pomoct i já vám, abyste byl díky nám lichožroutům slavnej. Když to tak moc chcete. Ale nesmíte nás už nikdy lovit a nikam zavírat. Už nikdy. Platí? Platí. Tak jo, jmenuji se Hihlík. Žil jsem kdysi s dědou, pak se strejdou. No to je jedno. Mého bratrance Tulamora unesl kudla Dederon, vůdce bandit. Skvělá práce, Tulamore.
Ty bavlnkáči, tak ty jsi smyslel, že bych vzal Padreho synáčka mezi svý kojoty? Jo, a že nechám pozdravovat seniora, juniore. Si. Chlapče, co se to stalo? Tati, nezlob se. To já. To kudla Dederon. Kudla? Co kudla? A kde jsou všichni moje fusekle? Co se tady stalo? Měl jsi přece hlídat Ramsesy. Ale já nejsem Ramses. Já jsem přece Tulamor. Skrz na skrz nech si ty fóry, Ramsesy. Ale tati, vážně jsem to já. Tvůj junior. Už mě poznáváš, táto. Tulamore. Ale kde je potom Ramses? A celý můj majetek. Kudla Dederon je vůdce bandy, co si říkají kojoti. Jsou fakt děsně nebezpeční. Ne, vy se nebojte. Na člověka si netroufnou. Jsou to přece lichožrouti. Pak jede, hýlíku. Tamhle! Naše loď! Plavák. Ponože, teď máme dost a dost. Ale uvnitř je ségra. Žiletka zůstala na vraku. No a co? Bude jí škoda. Nebyla to špatná holka. Pěť, bratříčku. Ne! Já tě roztrhnu. Jedem! Zpátečka! Plyn! Zasta ty malá pletená nula! Jsou Padreho ponožky! A to je kudlova loď! Odplouvá! Profesore, rychle! Zastavte! Tulamur je uvnitř! Musíme ho zachránit! Tamhle! Počkej, kam běžíš? A kde je brácha? Tulamore. V životě jsem nic neukradl. To já každou chvíli. Teda jako nějakou ponožku. Kudlo,
Vytáhni nás! Ha, čím mín kojotů, tím víc posedlí! Naschledanou v pekle! To je jízda! Nikdy jsem nic podobného nezažil! Tedy já jsem vlastně nikdy nic pořádného nezažil! Díky, Hiliku! Žiletko! Žiletko, jsi v pořádku? Jo. Rasko! Rasko! Ne! Raško! Nedívej se tam! Už jim nepomůžeme! Musíme se dostat na břeh! Krásné je dožít život v páru! Kudlo! Přece nás tu nenecháš! Kde je můj brácha? Slušný návrat, juniore. Tuníku! Hiliku, vydrž! Hned se u tebe! Ne! Hiliku! Nech toho, Tulamore. Musíme najít Ramsese. A Hiliku? Hiliku, ten je přece utopenej. A to kvůli mně, když se mě snažil zachránit. Viděl jsem to na vlastní oči. Jestli byl utopenej, tak vypadal pořád dost živej. To jsem zase viděl na vlastní oči já. Je to divný, ale voda mu nic nedělá. Tulíku! Vydrž! Žiletko? Žiletko! Žiletko! S Bohem, Žiletko! Zase ty? Jdeme domů, Tulíku. A za vámi se zastavím, profesore. Já svůj slib dodržím. Tulamor je doma, strejdo padre. Hiliku, skrz raně, chlapče. Vždyť ty nám neseš Ramsese. Hiliku, ty žiješ? Tohle není Tulamor. To je Tulamor. No jo, pachole, Kiren. No tohleto. Já jsem přines Ramíka. Neříkej mi Ramíku. Táto, brácho, Ramíku! Chlapče, pojď ke mně. Strejdo, padre. Ale, jakej strejdo, jakej padre? Táto, říkej mi táto. Už nic neříkej, Hiliku, teď jsi naše rodina. A kudla za všechno zaplatí. Thank you.
Tady leželi. Tady jsem je viděl. No, tamhle, tamhle je ten parchán. A naše ponožky jsou tam taky. A kde je žiletka? Musím ho chytit. Hned jich dáře přece celý můj život. Počkej, táto! Stojte! Ten je můj! Skrzda, skrzda, Nerole! Zase si za něco, co ti nepatří! Tyhle chápče jsou i moje padra! Ty jsi jsme v tom měli společně, vzpomínáš? Nese se bez dar zprostej zloděj položek! To mi říkáš ty, mafián, který obral o fusekle půlku tohle města! Ty víš, že vždycky jen o jednu fusekli, Dederone! Já nikdy nebral celý páry, já nekradl, já se s lidma dělil! Nebo sudí, tebe furt, já chci všechno! Že fusekledy jsou všechno. Blá, blá, blá. Ale to ty nikdy nepochopíš, Dederone. Ha, promluvil svatý padre. Na tebe ještě přijde řada, ušánku. Brácho! Jseš dobrý? Co to... Co to ksakru děláš? Jakou kartu bereš? Svůj život nebo moje fusekle? To je konec hry! Hej, pojďme domů, chlapci. Jo, teď to pro nás bude těžký. Jsme na mizině a život chudýho lichožrouta je skrz na skrz sraně těžký. Přece nejsme chudí, táto padre. Máme jeden druhého. Jasně, chudý chudého. Ty mlč, stejně je to tvoje vina. Ale varuju vás. Chudoba je vážně dřina. Padre, vám nic nestalo? Nestalo. Jsem žebrák. Nemám nic, jen tři hladový krky na krku. Já, jako nás? Čango, pochlup se, co máme pro rodinu? To jsou přece... To jsou ty moje licháče. Tvoje? Ale to jsou moje licháče. Naše licháče, to je paráda, nejsme chudí. Vás máme rádi, máme stejný osudy, dělíme se o ponožky, o lichých osudy. Jo, osudy, jo, osudy, máme stejný osudy, loupíme bez ostudy. Lidi, my vás máme rádi, máme stejný osudy, dělíme se o ponožky, o lichých osudy. Musím se s vámi rozloučit. Co pevneš, brácho? Kam jdeš? Profesorovi. Cože? Loupíme bez ostudy. K tomu šílenci? A proč, chlapče? Já mu to slíbil, táto padre. Jiríku, pojď dál. No pojď, někoho ti představím. Žiletko, ty žiješ? A co tady děláš? Co tady dělám? Já tu teď bydlím. Že jo, pane profesore? A co já, profesore? Co naše dohoda? Takže vy mě už nepotřebujete, abyste byl slavnej? Vydrž, vyhlíšku, rodina už ti jde na pomoc! Jau, skrz na skrz sraně, já! Pardon, ještě jsem je nestačil všechny odstranit. Víte, byl jsem blázen, že jsem vás chytal, ale já byl tak sám. Neměl jsem se s kým dělit o radost, o starost, snad jen s vámi. O ty ponožky. To tady Albert, ten měl všechno.
A za co? Za nějaký E rovná se MC na druhou. No chápete to? Poslyšte, přátelé, nechcete se ke mně nastěhovat? Vy všichni, můj dům je vám k dispozici. Profesore, díky za nabídku, ale teď my už u vás bydlíme. Co? Nahoře na půdě. Život prožít v páru, věrně jak párek v useklí. Krásné je život prožít v páru, jen mě chlapi vždycky utekli. Život je jak podkolenka, čára života tak tenká, láska divně karty míchá a já si připadám tak lichá. Život je dvojí jako punčocháče, kdo nerozumí, ten ať pláče. Milovat ženu, to je závazek. Život je jako podvazek. Život je jak podkolenka, čára života tak tenká. Láska divně karty míchá a já si připadám tak lichá. Život je dvojí jako punčocháče, kdo nerozumí, ten ať pláče. Milovat ženu, to je závazek. Život je jako podvazek. Život je jak podkolenka, čára života tak tenká. Láska divně karty míchá a já si připadám tak lichá.